Zdravím všechny, moje jméno je a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme video s Myškinem. I přesto, že se s Myškinem známe snad úplně skoro nejdýl, ještě teda s Petráčkem, patří do takový tý naší trojičky, superový, tak s Myškinem jsem ještě nic nenatočil. Je to strašná ostuda a proto jsme se to rozhodli s Myškinem napravit při příležitosti tady nový draft, nebo nový, už je tady podruhý, ale máme tady teda draft challenge a jsem tady teda konečně s Myškinem. Ahoj tu je Svetý Myškin zo Svetej Trojice, dneska hráme spolu s Ogiáškem draft. A uvidíme teda, jak se bude dařit. Musím říct, že jsem hrál proti Jaraxovi, proti Rinovi, proti Petráčkovi a proti Fivkovi a upřímně smál jsem si. Všechny jsem porazil, ale teď tady mám pořádnýho šéfa, našeho kleštatíka. Takže nejsem si vůbec jistý, jak se mi bude dařit s Myškinem. Bude to těžký. Jdeme, pojď. Kde ty seš? Ty seš nahoře, já jsem zajížděl dolů, to se omlouvám. Už jsem zase u 4000, tak dobrý. Tak posílám draft challenge. No pojď. Tyjo, teď já ti nechci postavit dobrý deck, ale to bude těžký. Daj mi dačo dobré, já jsem ti dal samé fajné věci. Tak dám ti, budu hodný. Z Areny jeden jsem ti dal všechny karty, co jsem našel. Teda postavil jsem ti dost dobrý deck, jako. Tyjo. Doufám, že jsi mi dal nějaký tank. Omg, to čo si mi dal? Tak, zkusíme. Wow! Oj. Tak ale já teďka dostávám. Jdeme, pokračujeme. Zastavte ten balón. Ne, já jsem nestihl. To boli dobré blesky a to si... Já jsem chtěl stihnout dráčka. Ogiášku. Tak teď jsem dostal hrozně moc, já jsem myslel, že trefím dráčka, netrefil jsem. Bohužel. OK. Ale my neuní na towerce, takže snad něco bude. To berem tento damage, to berem. No dobré, budem si šetřit na teba budovu tým pádem. Dobře, mama, když ty peku. Big mama peka. Ty to čo tam máš, ty si no teda. Úmyslně na druhou stranu, hele, protože vím, že bych ti toho peku jenom zbržďoval a to by mi moc nepomohlo. Princeznu ty máš. Já mám všechno, co bude štít, Myško. A je, peka to má všechno na jeden hit. Kruci. No, tak uvidíme, či naozaj. Tak nestihli vylíst, tak to vylíst. Není dobrý a princezna dostává na zadek. Zabijte princeznu. Tak, Valkyru, to máš it. Rád, že jo? I don't like it. Tak, blesky. Inferno Drago. Blesky. No, co tam hodíš? A gobliny, na ty jsem čekal. Výborné, OK. Teď pošleš milion hordů, okay. Že jo? Schovanou. To si mi nedal, to nemám. Ty máš direct damage, já nemám spell na teba. Aha, no vidíš, to je dobrý vědět tohle. To je unfair toto. Když myšky nejde bez spelů, tak to je velká výhoda. To je velká věc, no. Jsem ti jako ubíjí. Myško, braňce. Rok, jako pověš, můj pan. As you wish, my lord. Ty brďo. No, tak to jsem zakřik. Ne, nech mi tu princku. Hrusná. Zabij tu princeznu, zabiju. Tak druhou. Tak to byly zběsilý šipy, hodně zběsilý. Jak od Fivka. To neber zbytočně Fivkové jméno nadarmo. Tak barbaři. Drak na vežu. Ne. Je to tam. To si děláš srandu. Já ti dám plesky. Na mě palony půšťat. Lightningy. GG. No, tak lidi, musím uznat takhle z začátku, nebude to sranda, z mý strany. Bude to těžký. Ale nej, som ťa oklamal, lebo z prvej army som si nechal draka aj peku, dal som ti len knighta. Já vidím, že bojuješ, je to možný? Ne, akurát si dal si request a zrušil, pojď ještě raz, zkus. Okidoki. Ty brďo, já nevím co hra, já si vezmu tohle. Ty brďo, s tím už jsem tak dlouho nehrál, to není možný. Perfektnou kartu jsem si dal, bude se ti páčit.
Hele, aj. Budeš se bavit, Myškine. Budeš se hodně bavit. Nehovor, že jsi mi dal golema. To uvidíš. Ber si lavu. Lavu. A tak to se mi hodí perfektně do deku. Děkuju. Ty brďo, a víš co, ty jsi mi postavil. Ty jsi mi postavil perfektní lávadek. Výborně. Ty dostaneš. Ne. Pojď, potvoro. Tak, furnejska do prdele. Kill. Co já teďka zahraju? Poraď mi. Nevím, doufám, že nemáš jeden spell. Ježíš. Poison. Nás klamal teraz. No, mušky ty jdou dolů, za 4 elíky. A láva šla dole za 7, to je tak, to se to zrovnalo. Pojď, pošli Lambra. Ne, to se jinak teraz bude hrát, čo si. Aha, pozri se, mi se to páči. Páči. Také sa mi dievča páči. Karaoke s Myškinem to pojmenuju. To bude clickbait. Tak pojď, I'm ready. Tak doufám, že mi tu Teslu nějak nezaktivuješ, ta by dostala od Mortaru. Tak počkej, teď ti distraktu Mortar. Tak a jedem. Pojď do mě. Nemám Elik. To je mrzuté za to. Obíjačku, to je mrzuté. Princka, no tak do poisonu to házet, to bylo hezký. No, ale no vidíš to. No, jako dostávám, no. Ale ještě furt nevíš o hodně, o mých pár kartách. Ale ty tři mušky, já prostě nemám elixír nikdy, no. To se ti bude za to páčit, vidíš. Timber! Tak ten to byl skvělý distract, to musíš uznat. Very good. To. A to. Nazdar. Čau. How are you? Tak, trošku zběsile tady půjdu. Timber. Zkusme takto. Já jsem znal. Možná. Ne, zasraný muškety. Pryč. Nechte mojí pec. To bylo very good, Toto. Oh, I'm really satisfied. Nechte mojí pec. Velmi dobré. Nechte mojí pec. Velmi dobré. Iha. Chytaj Lambera. Ne. Tam si to dal, aha. Dobré. Já nevím, jak daleko ti dostřelí ten, no tak to. To je v pohodě. Neboj se, dostřelí všetko. Kde dostřelíme? Kde bude třeba, dáme demit. Pojď Tesla. Yeah. Teach tower. Oh my god. Dobrý poison, že jo? Zastavte lávu. Tak, tady máš takhle. Nech se ti páči. Ale jako dohnal jsem tě trošku, no. Měl si, hezky si vedl. Dobré. Ty zase dobré. Nemáš žádný spell, že jo? Ako vždy si mi nič nedal, ty si škrop. Pán slubuješ každý meč. Aha, čiže pánko tam dal furnace, dobre. Musí bejt. Tak, to jsem nečekal okay. Teda, že ty ice spiritky, fire spiritky to dokážou. Co to zkoušíš? Double Timber. Tesla? Double Tesla, co? Páčí? Timber. Moc páčí tento meč. Ne, nezaměřuj se na věčku. Dobrý.
Jo. Hloupej jo, mortar. Jo, jo. Tak, podívej se, tady ti dám takhle tohle. Ty jsi hnusný domčekar. Úplně hnusný na mě. OK. Jak já to mám teďka zahrát? Ako tam chceš? Ježíš, to jsem tam nemusel dávat. Princezna. Hele, princezna, princezna mě dodělá. Konec, good game. Princezna rob svoju prácu. Oh. Log šťastí a kládaš. Máho, takže 2-0. Počkej, ty si má toľko budov. Dokud nedám jednu hvězdu, tak nekončím s tímhle videem. A teda aspoň, chci dobré, sundat, takže... aspoň, Myškina chci sundat aspoň jednou, takže pokračujem. Vážení diváci, vítajte pri najdlhšom videu v produkcie Ogiho. Já tě zase vidím, jakože hraješ. Zkus to vzít. A já tě už... Aha, tak dobrý. OK, možná. Fúha. Tohle ti dát nemůžu, já vím, že ty s tím umíš hrát. Tohle ti taky nemůžu dát. Tohle ti dám. A tohle ti taky dám. Ty brďo, jestli dostaneš Hograjdra teďka, tak tě čeká hezký deck. Dal jsi si Hograjdra? No vidá, Vizarda jsi mi nechal. To je od tebe milé. No, nie som s týmto deckom veľmi spojený, tak ti poviem. Zajímavý začátek, musím říct. To je naozaj veľmi zajímavé. No a co já mám hrát? A co já mám hrát? Neviem, čo kraj, čo chceš, to je jedno. Jsem rád, že jsi mi nechal Gianta, to se cení, opravdu. Nemáš za čo. Co to? Já jsem nemusel za ty, že jsem tak zahrál za to, co tam máš, nebo a... Zastavte jí. Ty kokos, já budem dostávat riadnu pecku. Hele, ty jsi mi nechal Bomb Tower, to je taky hezký. Zase si mi nedal žiaden z této hry, počúvaj, Ogi. Dal jsem ti spell, máš tam Zeb? Zeb mám stále. Pojď, dej si hit, ale nedá, viď? Nedá. Dal si... Prečo to, ako? Čo je tam? Já ti ho tam nechám, hele. S pomocí Mortaru tam teda něco udělaj, ale myslím si, že by... Ty jo. Počkej, ale to bude ještě napínavý. To bude ještě napínavý. Dobrý. Pecka. X-Bow. Bow, X-Bow. I'm really interested. Zastavte to. Zastavte to. První damage přišla. No jo. Ty jo, já nemám Vizarda, co teďka? Je. Já nemám Vizarda na tvůj a minion hordu. Ty ale jdi s tím mortarem. Kludně, můžem jíst. To bylo dobrý. To se povedlo. Dobré. Tak, teď ale bacha jako. S tou věcí. Dobré. Ne. Tak teď se koukej na trik, Myškine, jo? To jsi nás klamal. Já vím. Ještě, že tu princeznu neregistruješ na věži. Na dvě rány, jo, ta Bomb Towerka, tak ta mě zklamala. Aha. Ne, co? Ne. Vizarde, co děláš? Dobrý. Dobré. A zase vedeš, tyjo, jak ty to děláš? Já nevím, to jsou všetko náhody. To ty tvoje hloupý deky. Samá budova seš. To si mi dal, to mám. Žako, má to učil hrát ten Pong?
To má to učil hrát ten pong. Jako takto. Bajtný. Bajtnější pě, zastav ho. No teda. No teda. Mhm. A hele, Vizard předběhne Gianta, ne, dobrý, jo, předběhne. A já tady mám furt ještě takovou jednu krásnou kartu a vůbec jsem se ji ještě nemohl ani pochlubit. To mě mrzí. Jsem velmi zklamán. Velmi zklamán. Podívej se. Podívej se. Tak, a to je v prdeli. Pojď! Bacha, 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 bacha! A ještě si dal, tak teď už stačí jenom pojzny, že jo, Miško? Jo, soba. No tak to jsem, to bylo skvěle zahraný. Well played toto, nemej se. Píslepeť ještě žije. Yeah. Jen si plácej elík na tomhle. Na čokoliv si plácně. No vida, jeden pojzen, hele. Hele, hele, hele mese. Zastav, ještě, že jsi mi dal toho Vizarda, to bylo fakt jako, to byl dobrý krok. Tak ale počkej, já se bojím ty tvý věže. Nebojím ničeho, až počkej, já ti to radši freeznu, já se bojím, co když mi ten King něco udělá s tím poisonem, no. Bych dopad. A šípy bonusový. Tak jo. Já jsem prehrál. Dnešní cíl yeah. Mám splněný. 2-1 Miško, 2-1. No. Hele. No. Myslím si, že požadovanou délku videa jsme úspěšně splnili. Miškina jsme taky ve videu měli, takže si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Ahoj jsme, toto byl Miškin Rajzme Clash Royale Draft. Draft. My vám teda děkujeme, že jste se dokoukali že jste dokoukali tohle video. Doufám, že jste dokoukali až do konce, protože to je ta nejlepší možnost a doufám, že to bylo bez přetáčení. Na kartě a v popisku a všude možně máte Miškinovo kanál, tak se nezapomeňte kouknout, nahoďte mu tam odběr, úplně plácněte mu ho tam, bude rád. Čelom, hitni like button na Ogiho videu. A hitni subscribe button tamhle u Miškina, tady všude máte karty. A co víc dodat? Všetko bylo povedané, ahoj svět. Ahoj svět, mějte se krásně a čau. Tohle bylo dobrý. Může být. Dobré betle. Super betle.